se ti líbí? To už jsme se o tom snad bavili, ne? Tak dobře, tak jak ho má velkýho? Já bych si řekla, že hodně velkýho. Hodně. Hodně. Nechci pustím Honzu, je začková. A koho to zajímá? Mě to celý zemi zima. Puďte to. Au. Tak já na blondýno. Bobar. Nevysátá kundo. Pičo. Nevysátá kundo. Dám ti boboven. Víte co? Ne. Už to stačí? Co, komu to stačí, kdo ho má krátkýho nebo co? Můžu? Čuraku. Můžu?